Maki. Fantastický zvířata. Dvojka už jsou v kině, půjdem. O víš. Ale jsem to vlastně, tu jedničku ještě neviděla. Cože? Takže ty nevíš, kdo je tohle? No já, víš, To je Mlok Scamander, hlavní postava. Queenie, nejlepší postava ever! Percival Graves, toho budeš nesnášet. To je Větvík, toho miluje Clarka. Tohle je Polovit. Má nejoblíbenější fantastický zvíře a ty ho neznáš? Tohle si doufám čet. Počkej, přece po mně nebudeš házet knihu. No to ne. Víš, co to znamená? Že se na to musíme podívat. Teď. Hned. Ale vždyť. Nemáme koho? Zoufalé situace vyžadují i ty největší oběti. Musím vlastně uvědomit, že si dělal na další hry opatra. Já to vůbec nedokážu. Neuvědomuji si to. Strašně se zkazíš. Dobrý. Jsem odcházela z kino strašně jako zklamaná, že to nebylo tak dobrý jako Harry Potter, ale musíš si uvědomit, že to je prostě něco jiného než Harry Potter. Vstupuješ? Šťávu. Zoufalý. První figurka Funko, Newta, byla s tím kufrem. A tu taky scháním, ale to věci. Ten mi přijde. Ten je flare. To je hrabák. To je druh. To uvidíš za chvíli, ten je úplně boží. Má hrát všechno, co se třpití. To je straka. Ale dost to milíš. Takže jo. Já mám taky rozdělána všechno, co se třpití. Chybí mi řetízek. Taková temná hmota. Toho nemám mít ráda, víš? Jo. Tak to jsem ho poznala, že podle tý postavíče. Co je to, co stejné? Nevím, proč si na to vzpomněla. Vidíš, jak má ten párek v rolíku, ty já fandím. Čarodějnice jsou mezi námi. Nečarný. Není kouzelník. Pardon, u nás jsou tomu dlouhé. Vyhazal jste u paměče? Nečaruje. Nečaruje. Ahoj, Jozefsku. Z doby je jediný skřítek, který byl Rostomil. Hlavní odpověď je já myslel, že... Ježiš, fuj. Jaký se ručím? Nejdřív si vezměte letáčky a potom jídu, děti. No to bylo spíš jako, že to jsou sirotci, kteří žijou na ulici a aby se viděli aspoň na jídlo, tak rozdávají letáčky pro ty druhý sejlenisty, který jako si myslí, že jsou mezi námi jako kouzelníci a snaží se proti ním jako, snaží se jako udat a říct, to znamená jako čarodějnický. Lituješ? Že jsi to nevěděl předtím už.
Ale abych byla úplně upřímná, tak toho nelituju, že jsem to nevěděla předtím v kinech. Trošku možná jo. Protože to viděla ty se mnou. A my jsme se ještě neznali tou dobou, co to bylo v kinech. To bude přesně ono. Ne, takhle, kdybych to viděla v kinech, v kině, tak asi z toho mám mnohonásobně lepší zážitek, protože přece jenom velké plátno a zvuk kolem vás. A hudba boží. Má to skvělý soundtrack. To jsme se teď o tom bavili s Míšou, že se nám líbí, že to jako navazuje na Harryho Pottera, a přitom je to trošku jiný. Ty postavy jsou... No, ty herci jsou strašně sympatický, jako vážně ten Mok. Nebo herec, který hraje Moka, tak Eddie ten Redman. Je... Ty bys měla vědět, že jinak tě Clarka střelí. Já vím, teď jsem to chtěla vědět, teď jsem to jako tady na to video nedíval. Strašně skvělý herec, jako zahrá to fakt perfektně. I ta... Queenie to bude. No to myslím, Queenie. To byla pěkně střelená. Jako... Oh, boží, miluju, to je nejoblíbenější postava. A Kovalský. A Kovalský. Já právě, co se mi na tom filmu hrozně líbí, je kolik vtipů tam je. Takových těch jako nenápadných, nebo i nápadných, ale i takových těch prostě, kterých si nevšimnete úplně hnedka na první dobrou. Ale ten konec, jak on tam prostě má to pekařství a tam má toho polovide, jako tu figurku toho Nifflera, je to boží. Jo, to bylo strašně skvělý. Akorát, co jsem jako říkala, tak se mi moc nelíbilo v ohledu, když se vrátím jako zpátky k Harrymu Potterovi, když tam byly ty skřeti nebo jinačí magické bytosti tady z toho světa, tak jak používají, já tak přesně jsem vzpomněla ten název. Digitální efekt je už prostě to. No, je to ten digitální efekt, ale není to přesně ten kostým, který udělali v Harrym Potterovi, tak je to hodně vidět a přijde mi to takový nepřirozený. Já jsem tady ten problém měla už i jak byl Pán prstenů, potom byl Hobbit. Tak v Pánu prstenovi všechno fakt jako dělali přes ty kostýmy a by to využili přes počítač a to prostě mě nesedne a mě to moc nevidí. Ale jinak ta fantastická zvířata a celý ten jeho kufřík, ten takový mini svět v tom kufříku, to byl fakt jako skvělý nápad. A celý ten film otevírá spousty dalších jako dílových linek do dalších dílů. Akorát co mě zarazilo, když se tam objevil potom Grindelwald, tak i bělou vlasy, což Harrym Potterovi, když tam byly vzpomínky, na něj nebylo. Myslím, že to je tím, že jako ze stárom, že tam prostě chtěl ukázat to, že už je starý. A nebo to, že žije v takovém stresu, že prostě mu zbělej vlasy, jako to se dělá. Jako to, to jo. No nic, takže určitě jdem na dvojku, prostě musíme jít a vy se na to rozhodně podívejte, protože to stojí za to. Ale nečekejte od toho druhého Harryho Pottera, už jenom tím, že tam nejsou děti, nebo děti tam jsou. Ta jedna z těch důležitých postav je dítě, ale není to tak primárně učený. Je pravda, že to velký rozdíl je i v tom, jakože jaký problém to tak nějak jako se to snaží vyřešit, nebo to, kdyby se to všechno točí kolem toho Voldemorta, když to tady je to takový neurčitý, řekl bych, celosvětový problém, nebo dá se říct, že se to týká celého toho kouzelnického světa, kdežto ten Harry Potter byl zasazený fakt jenom v té Británii, v těch Bradavicích a nic víc. Jako ta dvojka si myslím, že už bude právě víc řešit ten konkrétnější problém toho Grindelwalda. Ale tady se vlastně jako seznamujete s vůbec tou myšlenkou toho, co ten Grindelwald jako prosazuje a jako i s tou myšlenkou, že existuje kouzelnický svět vlastně v celém světě, nejenom v Británii. Přesně tak. A ve Francii. To byla krásná scénka, kdy tam Queenie jako říká, že ta její americká škola čára kouzla byla nejlepší a on se s ní hádá, že Británie, Bradavice byla nejlepší, takže jako je to super. Rozumím si, podívejte. Tak jo. Tak se uvidíme v další reakce. Jestli vás zajímá třeba nějaký film, který si myslíte, že jsem neviděla 100%, jsem ho neviděla, tak nám to napište do komentářů a my se na něj podíváme. Při nejlepším podle knížky. Tak jo, mějte se krásně. A skládejte básně. Uvidíme se příště. A čauky. Pa.